Zdar borci, tak posílám video. Kotoučky můžete vidět, vnější strana už na hraně, vnitřní strana, jak můžete vidět, hraná jak děvka, drážky nikde žádný, lehká vlnka. To samý druhý kotouč, zvnějšku trošku lepší, vnitřek to samý, kotouč na sračku. Když přejdu k destičkám, destička z vnější strany, jakž takž, vnitřní strana dojetá do mrtě. Když se přesuneme k těm plovoucím třmenům, k těm vodícím čepům, jestli tam bude něco vidět. Asi moc ne, ale slyšet by mohlo být. Nějaký vakl tady je. Jeden. Druhý, nebo trošičku lepší. Přejdu na druhou stranu. Je tam něco vidět. Spodní. Ten je extrém. Musím zabrat blíž. No a druhý, je tam tma. Jakž takž relativně dobrý. Kotouče už jsem nasadil standardní, uvidíme, co bude dál.